Dobrý den, vítám vás u dalšího dnešního videa. Tady máme lišky, jsou docela už promočený, ale veliký. Co je vyndáme? Tady. A pěkný docela a veliký. Já si teďka myslím, že když jsem tu byl naposledy, tak tady se našel taky lišky. Nebo je to to, že zůstal dál, to asi ne. No, hezký lišky. Tak si takhle okrajíme. Se ještě vyndám nůž. Jo, zdraví. Zdraví. Ty lišky skoro nejsou nikdy červavý, takže. Takže je, jako nemusíme krajet, ale aby jsme, tohle jsou špinavý, já chci mít košík jen ty pěkný. Ty jo, a ještě jsou dost promočený. Jo. Protože už jsme v zimě. Když má někdy sněžit, tak ještě napadlo a nevěděl jsem, že najdeme takhle tyhle lišky obří. Moc krásný ty. Ty jo, fakt perfektní. Fakt. Koukejte, jaký veliký kusy. Dobře zříznout. Asi to bude skoro jenom o liškách. Takže měl jsem jich našel taky plný košíky. Ještě počkejte. No. Lišky. Máme takový dvě dvojčata a zase zdraví úplně. A to jestli tady už jsou takový starý, ty necháme. Se jednou dát do košíku. Jo, a je jich vždycky hodně, takže já asi můžem dát do kapsy. Můžete ještě koukat na ty lišky. Zavřu kapsu. Tak, fakticky pěkný. Jen jsou špinavý, ale to se očiští doma. Takovýhle pěkný veliký. Fakt pěkný. Jo, pěkně. Jaká zima se vysne těch. Tak jdeme dál. Taky jsem toužil najít nějaký praváky, ale to si říkal asi ne. Že je strašná zima.
Ne, protože jinak tak budu mít po ní. Jo. Počkej, to bylo tohle. To teda nevím, co to je, ale ne, není to nic. Nějaký jiný duch hobby, který já nezbírám. No tak tady si takhle zajdeme. Do lesíčka. Takhle. Tady já vždycky to nalezám a minul jsem to našel pár praváků, oni tady z nich byli červený, takže uvidíme, co najdeme dneska, ale jo. Tak je to teda těžký. Jo, tady ještě se nenacházelo nic. Ne, ještě nenacházelo nic. Ne, ale až tam se nacházelo ty praváky. Jo, už tady přerazím. Ha, další lišky. Vidíte? Tady lišky. Jo. Tam teda ale dneska dává štěstí. Ale asi ty praváky dneska nebudou. Vidíte, tady takové krásný dvě. Co to takhle? Ne, tady ta už je nějaká. Jo, to ještě ne. Máte lišku? Tady o tu stranu, kdyby to bylo lepší. Tak vidíte, z dola pěkně hezká. A já jdu ještě si tam už. Jde. Jde. Zdravá. Až to tu je stůl. Ty je to, co tady ještě jedna, tak to je pěkný teda. Jo, zdravá, tipčop úplně. Ještě má, ty jo, to je celá troj rodinka. Holčiček a kluku, zdraví. Se opět. Ty tady má nějaký polbukar nebo něco. Jo. Počkejte. Ještě musím zadat nůž, kapsy. Je strašně těžký, když mám jenom dvě ruce. A nikdo jiný mě nenatáčí, musím se natáčet bohužel sám. Tady jsou ještě další lišky. Tady už je velká stará lička. Jo, těch liček dneska máme. Ještě se zkouknu tam, jestli tam něco není. A nic. Tady máme ještě dvě překrasný lišky, tady takhle. Jo. Ok, já na rovinku, aby to nějak to. Abyste měli pěkný záběry. Ty jo. Dvojčátka pěkný, vidíte. Ty jo, dneska to bude asi jenom o liškách. Já se si musím vydat, no, protože já jsem spoustu nožů už ztratil, takže... Přímo. Perfekt, úplně nekřervavý. A tady... Jdeme. Jo. To je těžký. Tak dneska jsme našli pěkné lišky, teda. Tak dejte nějaký lajky, komentáře, tak čau.